Neznámý pachatel poničil dveře výtahu u podchodu na ulici Žižková páčidlem. Škoda přesahuje 100 000 korun. Spánková ambulance pomáhá pacientům s řešením spánkového apnoe. To trápí jak muže, tak ženy. Pacienti na dětském oddělení v Třinecké nemocnici dostali látkové panenky. Ty si mohou sami pomalovat. Dobrý den, opět po týdnu vás vítám u nových zpráv z města. Neznámí vandalové poničili výtah u podchodu na ulici Žižková. Tento výtah, stejně jako ty na železniční zastávce Třinec Centrum, umožňuje bezbariérové využití podchodů. Podchod na ulici Žižková umožňuje lidem se bezpečně dostat z vilové zástavby Zatratí do centra Starého města. 21.1. tohoto roku hlídka, vlastně, která pravidelně kontroluje podchod na ulici Žižková, zjistila, že výtah je nefunkční. Posledně se zjistilo, že posuvné plechové dveře jsou vypáčeny. Tímto zde vznikla škoda na majetku a záleží teda na ohodnocení škody. Pokud by ta škoda byla vyšší než 10 000 korun, jedná se o trestný čin. Tam poté může být pachatel potrestán odnětím svobody až na dobu jednoho roku nebo zákazem činnosti či propadnutí věci. Co se týče konkrétně tohoto výtahu a poničení, tak aktuálně se pohybujeme někde na čísle 130 000 korun. Je to velice komplikovaná oprava, chybí náhradní díly, takže ta oprava bude trvat několik dní. Je to samozřejmě nepříjemné, především pro ty občany, kteří už nejsou na tom tak dobře zdravotně, aby mohli využít schody, nehledě na vozíčkáře. A nejbližší možnost přejezdu a přechodu přes železniční trať je tady u magistrátu města Třince. Podchod samotný patří správě železničních a dopravních cest, ale mezi Třincem a SŽDC je smlouva a o správu a servis výtahů se stará město. Opravy tak půjdou z jeho rozpočtu. Těch vandalských útoků jednotlivců je relativně mnoho na území města Třince. Můžeme zmínit lavičky, můžeme zmínit odpadkové koše, herní prvky dětských hřišť, ať už ve městě nebo například v lesoparku. Samozřejmě stěžuje to jednak práci našich strážníků, jednak to jsou velké náklady pro město a znepříjemňuje to život těch slušných, té drtivé většiny slušných obyvatel našeho města. Přestože jsou výtahy relativně nové, jejich stav je doslova katastrofální. A to právě kvůli různým vandalům, bezdomovcům a jinak kreativním lidem. Výtahy jsou oblíbené především v klimatických podmínkách zimních, kdy lidé bezdomová je využívají jako noclehárnu. Tím, že my v podstatě kontrolujeme tyto výtahy, tak v mnoha případech se stává, že tyto lidi tam najdeme a potom je z místa vykazujeme. Dochází tam většinou ne k poškozování, ale spíše ke znečištění výtahu. To znamená, je to přestupek znečištění veřejně prospěšného zařízení. Co se týče výtahu na stanici Centrum, tam ta situace je mnohem lepší, poněvadž zde dochází k většímu přesunu a pohybu osob a cestujících, takže tam opravdu je to v minimální míře. Ve městě je několik desítek kamer, ty ale nejsou všude a tak není možné uhlídat každé místo na jeho území. Kamery tam nejsou, to je právě ten problém, protože my, když provádíme ty namátkové kontroly, tak je to pouze a jenom na té fyzické kontrole. Pokud by tam byl kamerový systém, samozřejmě práci by nám to usnadnilo, poněvadž bychom mohli sledovat situaci přímo z velína našeho na městské policii, po případě by se dala stotožnit osoba pachatele. Na území města Třince funguje zhruba 60 kamer, které slouží k odhalování těch pachatelů a napomáhají k tomu vyššímu bezpečí v našem městě. Ten kamerový systém samozřejmě je velice nákladný, stojí to nemalé finance a občané samozřejmě poukazují na to, máme podněty, ať už od strážníků, od občanů nebo od města, kde by ty kamery mohly být instalovány dále. Nicméně na druhou stranu je potřeba říct, že ta drtivá většina těch slušných občanů se nechce cítit jako v zemi velkého bratra a nechtějí prostě, aby všude ty kamery byly a všude nad nimi byl dohled. Město už má vytipovaných několik dalších míst, kde by bylo vhodné bezpečnostní kamery umístit. Kamerový systém navíc pomáhá nejen třineckým strážníkům, ale také policii České republiky. Díky němu hlavně i policie České republiky odhalila spoustu pachatelů. My v podstatě jsme schopni odhalovat i přestupky jak dopravní, tak proti majetku nebo občanskému soužití. Myslím si, že opravdu ten kamerový systém je platný a pomáhá obojím složkám městské policii i policii České republiky. Každé rozšíření kamerového systému ve městě musí nejdříve schválit rada a poté v rámci svého zasedání také zastupitelé.
Ve čtvrtek 11. ledna na dětské oddělení nemocnice Třinec dorazila prezidentka sdružení Panenka dětem Eva Pastušková, aby předala další z darů pro zdejší pacienty. Doprovodili ji přitom hned dva známí zpěváci. Více v dnešní další reportáži. Organizace Panenka dětem spolupracuje s Třineckou nemocnicí dlouhodobě. Pro zdejší dětské oddělení přiváží pravidelně zásobu látkových panenek, které následně dělají dětem milé společníky během pobytu v nemocnici i například během jednotlivých vyšetření a zákroků, které na malé pacienty čekají. Látková panenka, která je vyplněna stříží a děti si na ní můžou malovat své oblíbené postavičky nebo cokoliv chtějí. Ty panenky jsme akorát obnovili, protože je to panenka dětem, tak máme holky a máme kluky. Aby ten kluk, když dostane panenku, mi zase neřekl, já jsem kluk, já panenku, jo? Tak říkám, máš tady kluka. Nemáš tu panenku a máš kluka. Takže kluci mají botičky, holky mají botičky a mašličku. Příběh projektu není však pouze o zpříjemnění času tráveného v nemocnici dětem. Panenky, které putují do nemocnic, vyrábí vězni ve výkonu svého trestu ve věznicích v našem kraji. Už před 24 rokama jsem oslovila věznici v Heřmanicích tenkrát, jestli by nám ty panenky nešily. Oni souhlasili, já jsem se první samozřejmě musela zeptat vedení nemocnic pana primáře, jestli vůbec z věznice něco takového do té nemocnice vezmou, přece jenom to musí být bílé, čisté. Souhlasili, byli dokonce i nadšení a od té doby ti odsouzení ty panenky šijou s velkou radostí, prostě úplně nadšení, že můžou něco pro ty děti dělat a my jsme to potom rozšířili, že jsme to rozdělili, že Heřmanická šije panenky, Ostravě Vazební šije hračky, Opavská ženy šijou taky velké hračky, Ostrava menší, ty zase velké, aby prostě každý měl té práce hodně. Předávání panenek v nemocnicích se účastní pravidelně také hvězdy českého showbiznesu. Tentokrát do Třinecké nemocnice dorazili členové kapely Botox a herci Jan Kopečný a Petr Ryšavý. My si vážíme práce lékařů a vůbec všech zdravotníků, protože ta jejich práce je velice záslužná a je potřeba možná stejně tak jako kultura, ovšem my nezachraňujeme životy, oni ano. Já za sebe, já jsem jako malý proležel na dětském oddělení mnoho času, takže já tím, že jsme nějakým způsobem s kapelou vidět a můžeme ty děti potěšit nějakým dárkem nebo nějakou dobrůdkou, tak se vždycky toho chopíme, jak jenom můžeme, takže jakmile se jedná o takovouhle akci, tak kdykoliv, jakkoliv moc rádi. Právě významné osobnosti při každé návštěvě vytvoří také svou unikátní panenku. Organizace má tak již rozsáhlou sbírku. Přínos projektu hodnotí pozitivně také personál Třineckého dětského oddělení v čele s primářem. Jsem velice rád, že takový projekt existuje, že můžeme vlastně dávat dětem něco, co je potom rozptýlí, nějakým způsobem jim to zkrátí čas. Oni si ty děti, ty panenky svým způsobem vlastně stvární a pak si je můžou i odnést domů. Dostali jsme jich přes 1000 v minulém roce a myslím si, že tomu projektu patří opravdu dík a zejména paní Pastuškové, která celý projekt koordinuje. Aktuálně dodává organizace panenky do 5 nemocnic v Moravskoslezském kraji. Kromě té Třinecké také do Havířova, Karviné, Městské nemocnice v Ostravě nebo nemocnice Agel Ostrava Vítkovice. A v nemocnici ještě zůstaneme. Stejně jako potrava, pití, dýchání, tak i spánek a odpočinek patří mezi základní biologické potřeby člověka a je nenahraditelný. Velká část populace ale trpí nespavostí anebo nekvalitním spánkem, které pak mají negativní vliv na lidský organismus. Proto v nemocnici Agel Třinec pod Lesí mají spánkovou ambulanci. Spí novorozenci, děti, dospělí i seniori a pro všechny je spánek nenahraditelný. Obnovuje fyzické i psychické síly a je prevencí celé řady onemocnění. V spánkovej ambulanci došetrujeme predovšetkým pacientov, ktorí trpia obštrukčným spánkovým apnoe. To znamená, že dávame im monitor. Takto vyzerá monitor, ktorý teda pacientovi dáme domov. Sestrička mu to názorne v ambulanci ukáže, ako si ho doma zapne. Potom ho sundáme a on si ho v noci pred spaním znova proste dá a následne hodnotíme výsledok toho monitoru. A pokiaľ ide stredne ťažké alebo ťažké spánkové apnoe, tak si ich potom pozývame na pohovor a bavíme sa o tom, či by chceli liečbu. Tá liečba vlastne súvisí s tým, že títo ľudia potom spia s pretlakovým prístrojom.
Spánkovým apnoe trpí přibližně 25% mužů a 15% žen. Častým doprovodným jevem je hlasité chrápání, ale nemusí se projevovat u všech. Pacient se v noci sice nadýchne, ale ten vzduch se cez horné dýchací cesty nedostane nižšie, nedostane do pľúc a tak má opakovaně v noci zastavit dýchu. A tyto zastavy dýchu spôsobujú to, že namísto toho, aby bol vlastně ten organizmus oddychnutý, tak je v noci v strese. Tí pacienti sa poriadne nevyspia, cez deň sú viacej unavení, viacej nervózni, menej výkonní a takisto je to rizikový faktor kardiovaskulárnych onemocnení. Tu sú zastavy dechu, ktoré trvajú 30 sekúnd, ale niektoré trvajú minútu, dokonca aj 2 minúty. Řada lidí ví, že hlasitě chrápe a trpí nekvalitním spánkem. Možnost ale spát celou noc s maskou je odrazuje od řešení problému. Vyzerá to děsivo, ten náš prístup k pacientom je veľmi individuálny, my im všetko vysvetlíme a ten prístroj im požičiavame domov na skúšku na týždeň. Oni proste s tým doma týždeň spia, my na diaľku telemetricky upravujeme tlaky, naše sestričky si s pacientom volajú, či sa vyspal dobre a ako sa vyspal. No a pokiaľ teda si na to zvykne, ten jeho spánok je plnohodnotný, cíti sa dobre, tak v takom prípade potom dávame žiadosť na poisťovňu. Pokiaľ si na ten prístroj nezvykne, je to pre neho nepohodlné, tak ho do ničoho nenutíme. Ale snažíme sa, aby tí pacienti, ktorí majú veľmi ťažké apnoe, aby proste nejako na tú liečbu pristúpili. Pokud je spánkové apnoe vážné a člověk ho neřeší, může jeho tělo takzvaně vypovědět službu a skončit v lepším případě v nemocnici. Své o tom ví i David Kapry. V třinecké nemocnici na Sosně mě vyšetřovali a zkoumali, co mi tak může být, ale jelikož jsem měl na sobě holtra celý týden, jak jsem tam byl, tak mi zjistili právě tu arytmii, která byla docela asi veliká. Tak to konzultovali tady z nemocnici na Podlesí a převezli mě sem. A tak různě badali, až mi dali na zkoušku na noc takový přístroj, kde zjistili vlastně, že mám spánkové apnoe. Spánkové apnoe způsobovalo Davidovi Kaprimu také zvýšené kardiovaskulární riziko, protože trpěl nočními arytmiemi, které byly díky přístroji odstraněné. Už dlouhodobě jsem pocitoval, dá se říct, únavu po ránu. Člověk je unavený, probudí se, jenomže lidi o tom moc neví, o tom spánkovém apnoe, tak to většinou přehlíží. Ono potom už začalo být i problémy v práci, protože ta únava se pronáší do toho výkonu. Byl jsem i částečně dost obézní a snažil jsem se nějakým způsobem schodit a takhle, že prostě člověk musí sám se sebou něco dělat. Až do té doby vlastně se to dostalo, že jsem opravdu jakože skolaboval po jízdě na kole. To bylo jeden den, druhý den vlastně se to opakovalo, tak už mě převezli do nemocnice. Doprovodným jevem spánkového apnoe není jen únava, ale člověk bývá také podrážděný, nesoustředěný a cítí se až beznadějně. Až vlastně tady mi dali na zkoušku ten přístroj a opravdu po první noci, která byla, tak jsem se prostě cítil úplně neskutečně nabitý energií. A to vlastně přetrvává pořád. Když je pacient v noci na toaletu, tak si to pouze tady takhle odchojí a může jít na záchod. Už to mám 4-5 měsíců a nemůžu si to vynachválit. Já jsem už v tom asi vážnějším stádiu, kdy třeba u nachlazení, kdy ten přístroj nemůžu používat třeba týden, tak už zase cítím pokles té výkonnosti a proto nedám dopustit na to. Jo? I když někteří lidi, jak z doslechu, že to moc používat nechcou, že ta maska je taková nekomfortní na ten spánek, ale u mě, asi proto, že jsem to měl opravdu jakože těžké, tak ten diskomfort rozhodně převažuje to, jak se ráno člověk probudí. Během nachlazení, kdy David Kapry nemohl přístroj používat, zjistil, že jeho váha šla opět nahoru. S váhou jsem šel během toho půl roku asi o 20 kilo dolů, jo, takže ono to je prostě návaznost úplně nepředstavitelná v tom, když si člověk představí a bagatelizuje to tím, že to je jenom v uvozovkách, jenom spánek. Do spánkové ambulance se můžete telefonicky objednat. Stačí mít pouze žádanku od praktického lékaře. Ani v novém roce Trysia nezahálí a pro své návštěvníky si připravila bohatý hudební program. Kromě světové pianistické špičky se v Třinci představí například také americká multižánrová zpěvačka. Více o programu se dozvíte v následující reportáži. Nový rok odstartovali v Trysi koncertem Janáčkovy Filharmonie Ostrava. A start nového roku to byl více než povedený. Představila skladby Dvořáka a Smetany,
Byl to skvělý koncert, bylo vyprodáno. Můžete se těšit na příští rok, kde zase budeme otevírat nový rok. Zase Janáčková filharmonie, chceme z toho udělat tradici, ve které navždy Janáčková filharmonie přijde zahrát a otevřít nový rok. Na jaké koncerty se mohou dále diváci těšit? Nejblíže máme koncert pana Ivana Klanského s rodinou. Ivana Klanského asi nemusím představovat, je to špička mezi světovými klaviristy. Přijede se svými dětmi hrát koncert, takže pro milovníky vážné hudby představí Dvořákové skladby, také skladby Johannese Brahmse. Myslím si, že to bude velmi kvalitní muzika. Doporučuji všem lidem, kteří mají rádi vážnou hudbu, se zastavit. Pro hudební příznivce přichystala Trisia koncerty rozmanitých žánrů, ze kterých si vybere každý. Snažíme se dělat repertoár pestrý a dramaturgicky zajímavý pro celé publikum, pro všechny naše občany. Takže další koncert bude v březnu. 14. března se představí Mathieu Chamaň, francouzský performer a muzikant. Bude hrát společně s Petrem Vrbou, jedním ze zakladatelů Pražského improvizačního orchestru. Bude se jednat o takovou alternativní, hodně avantgardní performance, až vlastně s divadelními prvky. Bude tady v tomto krásném divadelním foaje. Můžeme se těšit na kvadrofonní zvuk a použití smyček a fotoreceptorů a velmi taková zajímavá, až říkám, jako audiovizuální divadelní show. No a pak máme ještě jeden koncert, velmi zajímavý, představí se nám Tonya Graves, známá zpěvačka, dlouhou dobu působila v Monkey Business, zpěvačka z New Yorku, bluesová, popová zpěvačka, takže pro zase milovníky jazzu tady bude u nás Tonya Graves. Podrobnější informace o koncertech, ale i dalších akcích jsou uvedeny na webových stránkách www.trisia.cz. Ve středu 14. února se v kulturním domě Trisia uskuteční divadelní představení A je to venku. V současné komedii plné zvratů a překvapení se představí například Denisa Nesvačilová nebo Miroslav Etzler. Představení je součástí předplatitelského balíčku Divadelní jaro 2024. Akce začíná v 19 hodin. To je ze společenské části Třineckého magazínu už vše. Opět za týden se na vás budeme těšit s novými informacemi z města. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.